Dámy a pánové, naším dalším hostem je Nikola Čechová. Nikola Čechová alias Shopaholic Nikol. Taky no. Taky youtuberka a taky moderátorka, taky. Že jo? Vy moderujete na té hudební stanici, čili jsme vlastně kolegové. No to úplně asi ne, jakože asi nejsem tak dobrá, asi jako vy, bych tak řekla. A začala jste dobře. Jo, tak dobrý, super. No, ale zase já nejsem tak dobrý jako vy v tom youtubování. V tom... Ne, to nemůžu říct. Taky dobrý. No ne, ale jsou vlogy, nebo co to je? Taky tady vlogy. Máme, takže si můžeme pustit kus, ne? To jsem zvědá, co jste vybrali. A to se těším, jo. No, tak se dívejte. Tohle máte ráda? Já si myslím, že celý tohleto téma, co se týče líčení a toho, jak si připadat jako přirozeně hezká, nebo v čem se cítit jakoby nejlíp, je o tom, že se vám stupňuje ta normálnost toho, co vám přijde v tu danou chvíli normální. Což se samozřejmě vyvíjí tím, jak starý jste. Něco normálního mi přišlo v pubertě, něco normálního mi přišlo na vejce, na střední, něco normálního přijde teď a třeba něco normálního mi přijde úplně za 10 let. Každopádně chci povídat o tom, co jako přijde to teď mě normální a jak jsem se do té fáze jako dostala. Jak už jsem říkala, to video? Jak jste si všimla, tak 10 minut. Tak bychom to stlumili trošku. Jo, to... Asi celý bych to nejela úplně. To je spíš pro holky teda, to je ohledně toho, aby já se vím, cítili dobře. Mě to zaujalo, že vlastně, že jo, protože já samozřejmě vím, jak se hádím to... nějaké bez toho zvuku. Jo, ne, bez toho zvuku, že je to taký vtipný. No, někdy je to bez zvuku lepší, než se zvukem, jo. Někdy, jako. Nemyslím tohle, ale někdy to tak bývá. Ne, ale tak, že jo, všichni víme, jak to je, že si dáte před sebe kameru teda, nebo prostě točím to točíte a teď takhle klábosíte. No, někdy natáčím, když někde cestuju. To je takový normální. A tohle je takový zvláštní, to je vlastně ta dobová věc, že si člověk takhle, dejte mi sem kameru, já si to zkusím. Mě můžete poradit, ne? Tamhle tu mi dáte? Jo. Ahoj, dobrý večer, vlastně. My jsme tady teďko s Nikolou. Nikola je tady vedle mě a my tady takhle kecáme o tom, co komu sluší. A Nikola právě říká, že něco jiného měla v pubertě, že jo? Tohle je dvojvlog. Jo, no, to jsem ještě takhle neskoušela asi úplně. No, to znamená, když mluvím já, vy mlčíte. Jo, takhle. A když mluvíte... Když mluvíte vy, tak čekáte, že chci začít mluvit, jak to se necháte a vy jste... Jsem v tom ještě taková nová, tak se chytám. Taková nová, no, tak vy jste celkově taková nová, kolik vám je teď? 27. No, tak ty jste nová. Zas už nejsem tak úplně nová. No, úplně ne, ale nová. Hodně nová, ještě v záruce. Jo, no. Jo, dobře, jsem ráda. Ale vy jste tam říkala, že něco jiného vás bavilo v pubertě a něco jiného to. No, já to mám taky tak. A něco jiného mě baví dneska, něco jiného mě asi bude bavit zítra, včera mě bavilo něco jiného. A vůbec nevím, co mě bude bavit třeba na jaře. A na podzim. Teď si počkám na reakce, že jo? A oni napíšou, Honzo, na podzim bude dobře třeba, nebo tak. A já napíšu, díky Mirku. A nebo je lepší odpovědět, ne? No, je to dobrý, no, mít komunikaci s těma fanouškama. No, ale ty jsi začala i zpívat, jsem koukal. No, vydala jsem svůj první písničku. Já jsem právě vám přinesla. Já jsem teda myslela, že se nosí dárky, pak někdo jich nepřines. Tak ne, nosej. Jsem si říkala, jak jsem divná. Ne, promiň. Ne, nosej, no, Šimone, já nevím, co jako, ale... Omlouvám se. Tak to pošli na účet, no. To je... Jo. Nevěděl, že ten člověk v tísni seš ty, jo, to je volná, dobře, napravím. No, tak právě v tom videu... Tak pojďme na předávání. Jo, takže v tom videoklipu mám takovou ikonickou věc a to je věneček a já jsem nechala vytvořit úplně stejný a říkala jsem si, že asi nosit to nebudete a říkala jsem si taková dekorace na podzim, na dveře, pěkný. Ale on je ikonický? Jo, on je takový, jako, že tam je výrazný a je to živý, takže pozor na to. No, abych se dal na hlavu, jo. Jako Cezar. No, pěkný. Já doufám, že nemáte alergie, protože já mám alergie a pak jsem úplně svěděl celý čelo v tom videoklipu furt. A to tak... jste měla na sobě už tohle? Ne, ten je úplně čerstvý tenhle. Jo, já jsem se jenom lekl, abych to nechyt teda. Ne.
to doufám. A mohli bychom s tím hned natočit video, to by se mohlo jmenovat věneček. Zajímavý. Máme věneček, to je on, já jsem si ho dal na hlavu, ale můžu si ho i z hlavy sundat. A teď ho dám na chvíli Nikol. Nikol, vem si věneček. Já mám tu alergii, tak nevím, jestli úplně... No, my zkoušíme, jestli Nikol bude mít alergii na tenhle věneček. Nikol, tak já si ho vezmu zpátky. Tak jo, tak jo. No. Tak já si ho zase vezmu zpátky, čau, a příště nám napište, jestli chcete, abych ho měl já nebo Nikol. Já si z toho dělám prču trošku, víte? Jsem si všimla trošku. Trošku, no, tak to tak má ne, být. To je jasný. No. A vy tam radíte holkám, jak se mají oblíkat a tak? Jako módu právě, trošku. Že všichni si myslí, jako, že shopaholik Nikol, tak všechno jako o nakupování. Já to no. moc teď už jako nedělám. No a třeba oblíkání jako jste jim radila, ne? Jako oblečení, jo, cvičení. A třeba takovým jako staršímu srandy. Chlapovi byste taky poradila? Jako? Jako, na tohle třeba... se úplně nespecializuju. No. Tak. Ne, no, tak já vám tohle od bandy, jo. Dobrý, pěkný. Rovnou to dostanu. Pěkný, perfektní. Dobrý, já mu to řeknu, mám jí radost. Jo? No. A kdybyste měla nějaký k tomu připomínky nebo něco, tak já bych vás spojil s ním. Já bych se nedovolila asi úplně. To já spíš tak jako kamarádům třeba no, tak se třeba dovolím pnout. Jo, takhle. Tak potom jo. No. Ale takhle je to dobrý všechno. Jo? Mm-hmm. No nějakou radu nemáte? Jako co byste trošku... Ten věneček se mi k tomu líbil teda. Jako na té hlavě, jo? Byl takový zajímavější. No dobře. Jo. Teď je to pěkný. No, ale na druhou stranu, tak já myslím, že vyvoláváte určitou pozornost, docela velkou, že jo? Jako jak kde asi, no, jak v jaký skupině asi. No ale tak celkově, no tak kdybyste to nedělala, tak... Jo, tak jako neříkám, že nevyvolávám pozornost. No a asi samozřejmě i u těch kluků, že jo? A je tam nějaký jako už jako... Jo. Je, jo? Jo. Co je to zač, jako? Dobrý, všechno. Super. Jo, taky vlogy, jo? Ne. Ne, ne, ne. Divák jenom. Jemu se líbí nejvíc tady vlog. Já nechci mluvit o tom. Já jsem si říkala, co budu dělat, až jako nebudu chtít o něčem mluvit, tak teď dělám divný zvuky, tak mi se to úplně vhodný. Na co je na tom jako? Ne, tak dobrý, no, vlogerka, všechno fajn, která všem vlogerka radí. Všem radí, no, a nechce to říct, pane bože. Na no. co se jemu líbí za vlog? No, no. Všechno. Všechno? A to jsem typoval. Jo? To já jsem si říkal, to bude takové, co se mu líbí všechno. Jako zase, no, tak se mu líbí úplně, asi všechno ne. No, všechno jako když ne. tam jsem, tak když se mu líbím, tak no, asi se mu líbí všechno. No, to jsem si právě tak říkal, asi ho nezajímá, jako že... se mu líbí, tak se jí bude líbit všude, kde. No, rozumím. Ona, a bude mít něco, co bude mít, obzvlášť a to je který. Já bych řekla, že asi klip, no. Teďko, ta písnička. No, to je bourák. Cenil kvalitu. No tak to je s muzikou, to víte, to je ještě jako jiný kafe. To má jako přidanou hodnotu ještě tu muziku. No a takovýhle klábosení jde u okna a pak najednou lesy, muzika. Puste nám to. To si dáme, aby lidi věděli, co to je za bourák, ne? No já doufám, že máte čas měsícem, to se mi líbí nejvíc. Tu část měsíc, měsíce? No, jsem měl měsíc v lese, prostě, bylo super. Jako myslíte v té písničce? No. No my to máme od začátku, nebo co? Ne, to není od začátku. Tohle není od začátku. Tady už jdu do dveří. Hala, věneček. No a to je ono. A to je, já právě, to máte stejný, že jo? To můžete na to koukat s tímhle. To je dobrý. Mnohem víc. No jo. Ale... To je právě, to není ono. No, to nemá henu, ani. Ne. Ne. Tohle bylo odvážný teď. Ty ptáci, to bylo hrozný s těma holubama. Oni vůbec nechtěli lítat. A to jste si sama psala? Ne. To mě do... No, holuby nechtěli lítat, ne, to byly normální holuby. My jsme měli jenom dva a měli jsme dva pokusy. A ještě se to nějak natočilo rozmazky, takže jsme to měli takový napůl, no. To byly nějaký půjčený mírový holubice, nebo co? Ne, nebyly, ale prostě já jsem to vyhodila a oni letěli dole, ještě se tam pokaťal ten jeden. Byl takový, takový zvláštní. To moc máčkla asi, ne? Já jsem z toho byla jako úplně... Jste zadousila holuba, hele. A teď tam bude měsíc? Ne.
Ještě ne, to je až po tomhle refrénu. Až po tomhle refrénu. Tak můžete přetočit klidně trošku. No to tady trvá hodinu, než jim to řeknu. To jsou samý starý lidi u toho. To nemá, no jo, tam nevidě, tak to ještě chvilku bude teď, no. Ne, teď ale, už to bude, no. A kde jste to točili? V Boněticích. A to byl váš koncept, nebo někdo na to? Ne, měla jsem na to normální režiséra. Jo. No, teď se to stopla, teď má být ten měsíc, no tak nic. Pusť nám to! Teď tam má být měsíc. Teď na to čekáme. Teď čekáme, jak blbci na mě, no tak mu to asi, tak to asi zkrátili takhle, no. Tak nic, no tak nic. No. Oni vůbec nemají šmrnc jako a smysl pro to, co je pěkný. Já se taky těšil na měsíc. Já jsem se úplně těšila, teď nevím. A taky. A on dělá co, ten kluk? To snad není problém. No právě, že docela, jo. No, jako to, co dělá, jo. No to ne, ale no to se hrozně prokecne, že jo. Jakože se prokecne, že to je on? Hmm. Ale to neřekneme, kdo to je. No jo, no. Já to myslím, neřekneme, no. No. On je tady, jo? Ne. No. Co? Je tady nebo není tady? Jo, je. Je? Já jsem viděl, jak jste tam blejska, proto vy jste taková, no, se bojíte. Bojím, no. No, to necháme. Kdyby vám ubližoval, dejte mi vědět. Řeknu. No. Se ozval stařecký smích, jo. No a tak do toho ještě moderujete, to vás baví? To mě baví moc. No. Hodně? Hmm. Ale to zpívání mě baví asi víc. Ještě víc. No a tak ono toho začínáte mít hodně, ne? Jako zas tak ne. Jsem tam se taky nudím, jako. Taky. No tak Andrea na to má takovej recept jednoduchý. Tak zas tak se nenudím teda. To ještě ne. Zas taková otrava to není. No a co byste dělala předtím? Já jsem dělala v marketingu a v PR-ku. Marketingu a PR-ku a pak jste se začala věnovat tady videu a moderování? No, já jsem po škole hned šla pracovat normálně do agentury a přitom jsem začala dělat to blogování a youtuberování a pak mě právě oslovili z Očka a odešla jsem z práce a začala jsem to dělat tak kompletně. Tohle. No tak teď vám to jde dobře, daří se vám. Co jo. Tak mi doufám, že se vám bude dařit i dál. Tak děkuju moc. Nikola Čechová. Tak. A teď ještě. Teď se ještě podíváme tady. Já jsem tam dal zkušebně tu otázku. Díváte se na televizní volební diskuze, vidíte, tak je to vypadá ta aplikace. Hlasovalo zatím 258 lidí, 50% ne, 46% ano, ale tam můžete dát i vy otázky a můžeme si tady potom krásně dělat ankety sami a budeme vidět, jaký je průzkum našeho veřejného mínění. To je jenom, že to doporučuji, protože by jsem to rád v tom pořadu používal. Oni dělají vlogy a já dělám tohle. Co tomu říkáte? Výborný. Já jsem vás zase tak neposlouchá, se omlouvám. Ne. Co ne? Vyčte to. Co ne? To zahodíte, tak jako... Ne, tak já tady říkám něco, mi to jedno, ale... A ještě mi se řekne výborný, já nevím, co jste říkal. Ne. Jsem pro vás úplný kretén tady, nebo co? Přesadte kus roští a máte pocit, že máte pokoj, nebo co? Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou u divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.